Nechcete si kupovat velkou formátovací pilu, ale přesto potřebujete mít čistý řezy bez otřepů, tak konečně je tady alternativa, a to od německého výrobce nářadí Festool. Nová a naprosto unikátní ponorná pila s předřezem TSV 60. Tahle pila dostane úroveň řezu na úplně jiný level, a to za zanedbatelnou cenu. Opět vás zdravím u nás na kanále a u dnešního vysílání. Mám ohromnou radost, že vám dneska můžu představit tenhle ten unikátní výtvor společnosti Festool, který opravdu posouvá řezání na úplně jiný level. Jedná se o novou ponornou pilu TSV 60, která disponuje předřezem a díky tomuto předřezu dosáhnete naprosto čistých řezů, bez otřepů, a to i při řezání pod úhlem. A hlavně na obou stranách řezu, nejenom na jedné straně, jak tomu bylo do dneška. Pojem předřez jste už určitě slyšeli a také i to, že ho ostatní výrobci na svých pilách mají. Ovšem tam fungoval tak, že jste nejdříve museli udělat první milimetrový řez, poté jste se se strojem vrátili a vlastně lehce ho vyosili a řízli jste to na čisto. I proto jste občas mohli narazit na možnost natočení kotouče o minus 1 stupeň nebo na 47 stupňů a vlastně tím jste docílili toho, že ten druhý řez se nedotýkal právě té strany, kde jste nechtěli mít otřepy, a ty otřepy byly minimální, už vlastně díky tomu prvnímu řezu. Společnost Festool se dříve snažila zabránit nechtěným otřepům použitím chrániče na liště nebo chrániče přímo na stroji, a díky tomu jste dokázali dosáhnout už tak velice pěkných výsledků. Ovšem novinka, která pracuje na jiném principu, je prostě ještě o level vejš. A tím se vlastně dostáváme k hlavní funkci a jedinečnosti týhletý pily TSV 60, a tou je použití druhého předřezového pilového kotouče. Tento kotouč se nachází před hlavním kotoučem a jedná se o diamantový pilový kotouč se zuby konického tvaru, který zaručuje řez absolutně bez otřepů, a to na obou dvou stranách. Čistýho řezu dosáhnete už jedním pohybem a není nutný řezat dvakrát. Festool na tomhle systému pracoval několik let a jsem opravdu strašně rád, že se konečně můžeme radovat z výsledků jejich práce. Ještě bych rád dodal, pokud jste někdo v nedávné době koupil ponorku TS 60 a je vám na první pohled patrný podobnost těchto strojů, ano, jedná se víceméně o totožný produkt a jen je rozdíl právě v tom předřezu. A pokud si ale právě teďka říkáte, sakra, já teď koupil model bez předřezu, toto nemohli říct hned, počkal bych, ušetřil bych peníze, takhle jsem akorát utratil víc. Ne, takhle to opravdu není. Ta ponorka s předřezem je na jiný řezání než ta bez něj. Tu bez budete používat na cokoliv jinýho, na masy, v prkna, s kapovací lištou, nepohledový řezy, hliník, izolační materiály atd. Atd. Ale tu s předřezem, jenom tam, kde je potřeba opravdu kvalitní, pohledovej, čistý řez, zejména dýhovaný a laminovaný a kompaktní desky, HPLka. Dovedu si to ale představit i na zkracování v interiérových dveří a vyřezávání ať už ve dveřích či kuchyňských deskách. Takže pokud opravdu potřebujete dělat nádherně čistý řezy, tak byste stejně dospěli k tomu, že chcete ty stroje mít oba. V tom čistém řezu totiž hraje velkou roli víceméně každá desetinka. Proto je i na téhle pile řešeno štelování koleček, připevnění na lištu, která by měla být při řezu vždycky. Vždycky přitáhnutá svěrkama, aby se vám ani trošku nehnula. Takže není na hrubší zacházení a řezání úplně všeho. Samozřejmě pila je masivní, silná a hodně toho vydrží, ale zároveň musí být až chirurgicky přesná. A čím menší opotřebení, tak tím je to prostě vždycky lepší. Zároveň bych rád upozornil na skutečnost, že díky tomu předřezu vlastně dochází cirka k dvojnásobnému prodloužení životnosti toho hlavního řezacího kotouče. Jo, jinak ten předřezový kotouč o průměru 47 mm by měl, samozřejmě je to s ohledem na nějaký řezaný materiál, ale měl by vydržet minimálně 1500 metrů. Takže se určitě cenově vyplatí ušetřit ten hlavní kotouč a tady by měla být spotřeba nebo cena cirka pod korunu za jeden metr řezu. Pojďme se ale podívat přímo na stroj. Zde můžete vidět oba dva ty stroje a jak jsem říkal, tak ta podobnost je jasná a je krásně vidět, že ten rozdíl je v podstatě jenom v tom přídavném předřezovém mechanismu. Takže pila má vlastně veškeré výhody té nové ponorky.
Takže větší prořez až 62 mm, větší sílu, tedy 1500 W a velmi malou vzdálenost vlastně toho řezu od krytu kotouče. Pila váží 6,2 kg, což je jenom o 1,5 kg víc než ta běžná ponorka. Pila má stejné otáčky, a to 3000 až 6800, kdy ale předřez má 16 000 až 22 000 otáček za minutu. Příkon předřezu je 192 W. Otáčky se dají regulovat a regulace je vlastně zde, tady tím kabelem, propojená z hlavního pohonu i na pohon toho předřezu. Takže regulujete simultánně. Kotouče se otáčí v opačném směru, takže hlavní kotouč se točí směrem k vám, kdežto ten předřezový od vás. Regulaci využijete, ale asi jenom v případě, že je materiál citlivý na zahřátí. Jinak si spíš myslím, že potřebujete jet spíš plnou parou. Pila je vybavená bezuhlíkovým motorem, ECTEC, rychlobrzdou a MMC elektronikou, která zajišťuje regulovatelný a konstantní otáčky spolu se sledováním teploty. Velice významná je i funkce Kick Back Stop, která zabrání zpětným rázům při řezání či zanoření a tím chrání jak uživatele, tak vlastně i ten obrobek. Funkce Fast Fix zajišťuje rychlou a jednoduchou výměnu kotoučů, kde je pila vybavená dvěma imbusy, tedy na každý kolečko. Pila má klasicky řešeno připojení na vysavač bajonetovým uzávěrem a lze použít jak s běžnou lištou, tak s lištou kapovací. Je možné ji objednat ve dvou variantách, kdy jedna je samotný stroj v Sustaineru a druhá je stroj s lištou. Ale pozor, ta lišta je tentokrát 1900 a ne 1400, jak bývá u ponorek Festool zvykem. A je to hlavně kvůli potřebě toho delšího prostoru pro řez oběma kotouči, vlastně při nasazení a ukončení toho řezu. Jak jsem zmiňoval, u tohoto způsobu předřezu je potřeba pilu přesně seštelovat. A to jak rovnoběžnost a souosost řezných kotoučů, tak i pořádně vycentrovat pilu na liště. A k tomu nám slouží tyto prvky. Velmi důležité. Pila může fungovat a pracovat ve třech režimech. První režim je, kdy pila řeže s oběma řeznými kotouči, tedy předřezem a hlavním řezným kotoučem. Druhý režim umožňuje vypnout předřez. To provedu zde a pak vlastně jen řežu tím hlavním kotoučem. A poslední, třetí režim je ten, kdy naopak zabráním zanoření hlavního řezného kotouče a dělám si čistě jenom předřez. Pila má samozřejmě další řadu ovládacích prvků. První jsou aretace kotoučů pro výměnu. Ty najdeme vlastně zde na madle a zde u toho předřezu. Dalším důležitým prvkem je regulace rychlosti, a to je zde na straně. A jak už jsem říkal, dochází k regulaci obou řezných kotoučů zároveň. Ty pohony jsou propojeny vlastně tady tím kabelem. Tu kabel? Dále je tu nastavení hloubky ponoru, a to jak s lištou, tak bez lišty, kdy můžeme jednoduše nastavit tu hloubku a je zde ještě velmi citlivá drobná regulace tímto kolečkem. Centrovací prvky a zde vypnutí předřezu. Na konci stroje je stupnice pro řezání pod úhlem a s aretačním kolečkem, který je i na začátku stroje a slouží vlastně pro přitažení po nastavení kýženého úhlu. Dalším prvkem, který nám pomáhá v rovnováze při řezu bez lišty, je toto vyskakovací okénko, které dolehne na materiál. Je skrz něj také vidět nařez. Na stroji jsou nakreslené rysky v místech zářezu kotouče do materiálu, ale ty jsou pro úplný zanoření. Jinak je možné to vidět tímhletím okénkem. Poslední je možnost aktivace a deaktivace funkce Kickback Stop. To se provádí zde. Pila se také dodává s kvalitnějším kabelem a určitě vás zaujme krásná zelená barva toho kabelu. Má 4 metry. Teďka se pokusím s tou pilou udělat pár řezů, pokusím se jí celou nastavit a ukázat vám, jak se to dělá. Teď jsem si zarezal a teď vám ukážu nastavení té pily. Takže první aretace kotouče na výměnu. Vytáhnete tohle zelený, tím se spustí aretace, vezmete imbus, pilu otočíte, zamáčknete a máte to v pozici, kdy můžete kotouč jednoduše povolit, vyndat, vyměnit a zase dotáhnout. Aretaci uvolníte, kotouč vám skočí zpátky, otočíte,
imbus vložíte zpátky kam patří, jinak ho ztratíte, jako já vždycky. A tímhle máme první kotouč. Druhý kotouč, ta aretace, je zase tady. Takže znovu otočíme pilu, vyndáme imbus, co je tam vložený, zmáčknete aretaci a zase můžete krásně kotouč povolit, vyndat, vyměnit, nandat novej a zase utáhnout. Takže je to tenhle ten zelený prvek. A imbus patří sem. Takhle. Aretace hotová. Samotné spuštění pily se skládá taky ze dvou částí. Vlastně tady máme uvolňovací tlačítko, který nám zároveň uvolní možnost zanoření a uvolní tu spoušť. Takže já když to zmáčknu, vy vidíte tady tu pacičku, že vyjede nahoru a já můžu zanořovat a zároveň bez toho tlačítka nejde ta spoušť mačkat. Takže já nejdřív musím uvolnit tlačítko a pak vlastně mačkat spoušť s motorem a pak začnu pilu zanořovat. Zde je tohle zelený tlačítko, nám ovládá funkci kickback. Funkce kickback je zaplá, když svítí zeleně a vyplá, když svítí oranžově. Teď vám ukážu, jak funguje a reaguje v praxi ochranná funkce kickback stop. Automatická funkce pilu krásně zastavila, viděli jste, pila se ani nehla, nevyskočila, nezničila se ani pila, ani lišta, mě nijak neohrozila a i to lamino je víceméně v pořádku, můžete znova řezat dál. Dalším ovládacím prvkem je regulace rychlosti od jedničky až do šestky a vidíte tady ten kabel, takže ten nám propojuje hlavní pohonnou jednotku řezacího kotouče a vlastně jde dál do pohonné jednotky toho předřezového kotouče. Takže tu regulací vlastně simultánně nastavujete rychlost obou těchto kotoučů. Upozorňoval jsem vás na tři režimy fungování. Tohleto, tahle ta páčka nám vlastně umožňuje a vypíná režim zánoru nebo zabraňuje zanoření toho řezního kotouče. Takže pokud vlastně vy ho zmáčknete, tak nemůžete pilu prostě zanořit. Nejde. A půjde vám zanořit vlastně jenom ten předřezný kotouč, takže budete řezat jenom předřez. Takže v reálu vlastně je to potom takhle. Kotouč vám nevyjel, ale předřez je naplno. Dalším ovládacím prvkem je tady ta zelená páčka. Ta ovládá předřez. Když zmáčknete na pozice off, vidíte, jak to tady ten mechanismus vyjel nahoru, takže při zanoření na něj vlastně tady to netlačí a nedojde k zanoření toho předřezového kotouče. Když dám do pozice on, opět nám celý ten mechanismus skočí pod to, takže při zanoření vlastně ta pila zatlačí i na ten předřezný kotouček a ten vyjede. Další dva velice důležitý prvky v této oblasti jsou tohleto kolečko a to kolečko tady dole. Tyhle ty dvě kolečka štelujou víceméně předřezové kolečko a vy ho srovnáváte s tím hlavním řezným kotoučem. Trošku díl si ukážeme, jak to vypadá, když to není správně srovnaný. Vlastně to kolečko jede mimo tu osu toho hlavního řezu a zároveň tady tím si můžete štelovat hloubku, takže můžete mít ten předřez v různý hloubce. Takže zde točíte, ubíráte, přidáváte. Je super, že je to tam znát, není to, že točíte a vůbec nevíte, o kolik jste otočili. Tady vám to skáče o prostě jednotlivý kousky, stejně tak to kolečko tady, který točíte doprava a doleva. I určitě slyšíte, jak hezky cvaká. Ale nejraději ze všeho si cvakne éteru. Takže tady na tom je krásně vidět, vlastně, že bylo špatně seštelované kolečko. Jo? Tady vidíte, jak to kolečko najíždělo a pak ten kotouč vlastně jel mimo to. Takže pak jsme to seštelovali. Pak jsme si zkoušeli řezat bez předřezu, takže tady vidíte, je to furt celkem pěkný řez, ale prostě jsou tady vidět jednotlivý otřepy. Tady ta strana není vůbec pěkná. Tady jsou vidět krásný řezy už s tím předřezovým kolečkem, je to naprosto čistý řez bez víceméně jediného otřepu. Tady je krásně vidět vlastně jenom předřez, jo, jak pěkně to vyříznul, tady bez jediného otřepu, tady ušel trošku hloub a to samý, krásný čistý řezy. Velice důležitým prvkem u ponorky
asi tím nejdůležitějším je vlastně nastavení hloubky toho zásunu. Takže nastavuje se to tady tím. A vy tady vlastně vidíte dvě risky. U jedné je napsáno FS, takže tady to je při použití lišty hloubka a ta druhá je bez lišty. Stačí jednoduše zmáčknout a takhle posouvat po té risce a tím si zregulujete vlastně tu hloubku toho zanoření. Ještě tady je vidět takovéhle malý kolečko, takže tím si ještě můžete úplně malinko lehonce v rámci toho zvoleného rozměru lehonce zregulovat úplně desetinky. Zde vidíte tady ten otočný knoflík, tak ten nám uvolňuje, úplně stejný je vlastně i z druhé strany té pily, tak ten nám uvolňuje stroj a vy ho můžete pomocí úhlu toho úhloměru, co je tady, přesně, a tady ty risky zelený, přesně nastavit vlastně, v jakém úhlu chcete řezat. Takže si nastavíte úhel, přitáhnete vepředu, přitáhnete vzadu a v tom úhlu vám stroj drží a pod tím úhlem řežete. Opět potom zase uvolníte, stroj dáte zpátky. Při nastavování úhlu řezu dávejte si pozor, ta lišta není, ta základna není k té liště natvrdo přidělaná a nemá žádnou západku, kterou byste to tam natvrdo zaaretovali, takže je potřeba ten stůl k té liště přitlačovat, aby vám pod tím úhlem vlastně ta pila z toho nevyskakovala. Dalším důležitým prvkem je tady to okýnko, jak už jsem říkal. Za prvý funguje jako takovej doraz, když to zacvaknete dolů, tak vlastně leží na materiálu, když řežete bez lišty, takže se vám pila prostě jen tak nepřevrátí. Ale co je ještě důležitější je, vy máte možnost sledovat ten kotouč. Když vlastně ten kotouč budete zanořovat, tak vy vidíte, na jaký místo řeže. Oni tu jsou dají risky, tady vlastně je riska, tady je riska. Ale ty platí jenom, pokud máte úplně na doraz zanořeno. Pokud řežete 2 cm, 3 cm, nejste úplně dole, tak vlastně tady v tom okýnku vy krásně vidíte, v kterém místě vám to do toho materiálu vleze. Zmiňoval jsem tady tu nutnost opravdu tu pilu vyštelovat. Máte tam ty štelovací kolečka, na svou osost. Důležitý je, aby ta pila na té liště přesně seděla. K tomu slouží tady ze spodu, respektive takhle, dvě kolečka vepředu vzadu, kterýma vy vlastně, jestli tady všimnete, jak otáčíte, tak stlačujete tuhle černou potvůrku k té liště a prostě to na ní zamknete. Takže ona se vlastně, ta pila se na té liště už potom ani nehne. Takže to uděláte na obou stranách, to vlastně dotáhnete, ona na té liště se úplně přicvakne a prostě sedí vám přesně na svém místě. Je to důležitý udělat, pokud to neuděláte, tak se sice v rámci milimetrů, ale ta pila se prostě na té liště hejbe. Takže pilu nasadíme, jezdí, ale hejbe se. Lehonce, ale hejbe. Když vezmeme ty kolečka, takhle vytočíme, i ta pila se trošku pohnula, to samý s tím zadním kolečkem a teď se ta pila nehne ani o kousíček. Opět zdůrazním, i už kvůli tomu štelování, je nutný tu lištu přichytit ke stolu. Tady u toho stolu jsme to měli vlastně díky tady těm udělátkům, ale jinak k tomu slouží prostě svěrky. Buď tady ta, vložíte to vlastně sem, a můžete utáhnout nebo jakákoliv jiná. Takže seštelovat a lištu napevno přidělat ke stolu. Takže to bylo všechno k téhletý úžasné pile. Doufám, že vám to pomohlo a pokud se budete chtít na cokoliv zeptat, napište nám do komentů. Hlavně dejte odběr, dejte like, nazdílejte, navštivte nás na jiných sociálních sítích, Facebook, Instač, TikTok a díky moc za pozornost. Ahoj.